stojím před tebou, nevím co říct, jenom čumím a mám něco na srdci. Neumím ti to vysvětlit, tak moc tě miluji. Tak to zkouším jiným způsobem. Přes rap to je moje inspirace, aby ti to ukázal, že jenom nečumím, ale že aspoň něco umím. Prsty si tu křivím, někdy se škrtím a říkám si, co jsem to udělal za pičoviny. Že jsem tě podvedl a prdel si z tebe dělal. Ale to se změní, já chci tu poslední šanci a to všechno napravím, sen si s tebou vyplním. Ty už si ta jediná, myslím to teď vážně. Jsi jediná holka, kterou můžu ještě milovat. Můžu pro tebe snad všechno udělat, prachy si nějak musím vydělat. Ať můžu ti koupit a dát, co by si chtěla. Co já jsem si to myslel, že jsem ti dal konec. Bylo mi bez tebe hrozně, pořád ještě je. Budu čekat na tebe, až mi odpovíš, miluji tě, nechci o tebe přijít, já už chci vylízt ty díry, ať můžu za tebou a líbat ty tvý krásně ty a být u tebe každý den. Držet tě za ruku, nejdřív se zeptám, jestli vůbec můžu. Už se tě budu na všechno ptát, ať si to u tebe nemůžu posrat. Doufám, že tu tím songem jsem ti něco ukázal, co doopravdy cítím. Tím vším, co jsme prožili, tím blbým krytím, máme to hodně společného. Dřív mě to nezajímalo, ale to se fakt už změnilo. To mi musíš věřit, zlato, velmi řeknu ještě poslední větu. Já tě miluju, čekám tu jen na tebe v Německu, nechci o tebe přijít. Chci jen s tebou žít a neodejít.